Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska to bude po nějaký době zase stavba nového kola. Myslím, že je to docela zajímavá věc, takže na to se hodně těším. A taky bych vám chtěl dát nějaký update toho, jak jsem na tom teďka vlastně při natáčení videa. 2 týdny zpátky jsem spadnul, takže jsem zase zraněný, takže řeknu vám, co jde a pojďme se do toho pustit, protože toho máme dneska docela dost. Hele, takže teďka je to nějakých necelých 14 dní toho, co jsem spadnul, když jsme v Kálnici natáčeli takový větší video, který budete vlastně moc vidět ve středu 13. dubna. A pokud jste z Prahy, tak můžete přijet i na takovou malou premiéru, kterou budeme dělat v popisku pod videem. Vám nechám detaily k tomu a když budete mít zájem, můžeme se tam potkat, pokecat a můžete se podívat teda na nový video, který jsme tam natočili. Myslím, že je to docela zajímavý. No a co se týče toho mýho úrazu, tak vlastně poslední den natáčení jsem spadnul, zlomil jsem si klíční kost, kterou mám už teďka odoperovanou, takže doufám, že by to měla být docela rychlá záležitost, že bych za pár týdnů měl být zpátky, takže to je k tomu a my teďka pojďme k tomu, co je vlastně hlavní věc dnešního videa. Hele, dneska to bude stavba novýho dirťáka. A co je na tom zajímavého, že Rose Bikes přišli po nějaký době s novejma barvama toho stávajícího dirťáka. Myslím, že se to hodně povedlo, takže pojďme se na to podívat, kterou z těch barev budu stavět já. Takže tohle je jedna z těch dvou nových barev, tahle stříbrná. Si víte, že mám rád tyhle bezbarvý a stříbrný kola, takže na tohle se hodně těším. Bude to zase velký rozdíl od toho, co jsem měl předtím, jaký barevný kolo. Tohle by mělo být takový celku decentní. A i ta druhá barva je hodně zajímavá, na tu se, jestli máte zájem se podívat, tak se podívejte na stránky, které budete mít samozřejmě taky v popisku pod videem. Takže do toho a pojďme na stavbu kola. Já si zavolám tady Karla, který bude mi dneska tohle kolo stavět, protože já jsem přece jenom pořád ještě trochu indisponovaný, takže si rád nechám s tím teďka pomoct. Hele, většina věcí bude samozřejmě nových na ten rám, ale je tu pár takových maličkostí, které použijeme z toho stávajícího. Myslím, že je to brzda, sedlovka a zapletený kola, který vlastně byly téměř nový, takže ty přehodíme na ten nový. Fistr jede dál, ten je akorát dobře zajetý, takže ten ještě má něco před sebou, doufám. A jako vždycky je to RST Space model, na kterou jsem zvyklý, dlouho jezdím ze 100 mm zdvihu a myslím, že tady tý černý matný to k tomu úplně superově bude. Teďka je na řadě kokpit a ten je samozřejmě celý v režii fanu. Řídítka jsou Kingpin 30 mm race a 35 mm průměr vlastně. K tomu je představec Crossfire 35 mm dlouhý a k tomu gripy Hilt, což jsou taky gripy, které už jezdím nějakou třetí sezónu teďka. Mají vlastně ten jeden zámek na jedné straně a ty jsou fakt dobrý, tohle se mě fakt baví. Práce, kterou na tom dneska udělám, jestli tady nastavím sedlo. No, já jsem hrozně dlouho jezdil vlastně sedlo
s ližinama klasický a teďka vlastně někdy je to rok, dva, co jsem se vrátil k pivotalu a vlastně teďka jezdím tady tohle BSD sedlo, to FET, takže takovouhle buchtu a musím říct, že to je jako super, že to je super prostě na bar spiny, i třeba na ty seat graby a tak, protože člověk tady nemá prostě ty ližiny, takže když se to chytá, tak se tam prostě mu třeba nikam nezachytnou za to prsty nebo něco, jako to na mě fakt baví. Která bude jiná na tomhle kole, než to, co jsem vozil předtím, budou kliky. Já už jsem dlouhý léta vozil vždycky Shimano Saint a teďka jsem se rozhodnul vyzkoušet tady ty SRAM Descendant, takže jsem na to docela zvědavý. A dali jsme tam převodník Fun, který má 34 zubů, takže jako vždycky budu vozit převod 34-14. Jsou to jiný kliky, tak je to i vlastně jiná dílka. Já jsem vždycky vozil 170 a tohle jsou 165. Takže jsem na to docela zvědavý. V podstatě by to mělo fungovat líp na tom drťáku, protože bych měl mít trošku víc ještě prostoru mezi vlastně pedálem a předním kolem, když protáčím jako bar spiny. Takže tohle by mělo docela v tom pomoct. Takže jsem na to zvědavý a uvidíme, jak se to osvědčí potom. Kdy jsi na to sečkrtnul při báru? Moc se mi to nestává, ale jakoby vždycky tam mít trošku víc jako prostoru neškodí, no. Rávky jsou AXR 27 mm široký vepředu a 30 vzadu a jsou to kola, které jsou docela jako nerozbitný, takže není problém a můžu na nich jezdit dál. Samozřejmě jsem dali nový pláště a to je taky už klasika Michelin by Hot Slow. A já si teďka vlastně normálně bych udělal klasicky aspoň jeden bar spin jako test, ale to teďka bohužel nemůžu, takže budu muset pár týdnů počkat a než tady tohle z toho novýho krasavce projedu. Hele, tak my už máme hotovo, já z toho mám fakt radost, protože myslím si, že to vypadá naprosto perfektně. Je to docela takový kontrast oproti tomu kolu, který jsem měl předtím, který byl hodně výrazný a tohle si myslím, že je zase klasicky takový ten decentní styl a myslím, že to vypadá perfektně. Hele, každopádně moc díky Karlovi, který mi dneska tohle nový kolo postavil a taky moc díky Bike Centru Klokočka tady na Barandově, že jsme to tady dneska mohli zvládnout a natočit. A pro tohle video to bude asi úplně všechno. Já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit příště na viděnou a teďka si užijte ještě pár záběrů na tohle toho krasavce. Čus!